Zdravíčko, dámy a pánové, já jsem Varmy a já vás vítám u nového videa a v dnešním videu si konečně odpovíme otázky ohledně nového počítače, řekneme si, kolik nový počítač stál, řekneme si, jak dlouho jsem na něj šetřil, po jak dlouhý době mám nový počítač, co je v něm za součástky, co budu dělat se starým počítačem a taky samozřejmě, jestli je můj starý počítač na prodej, takže všechny tady ty otázky se budu snažit odpovědět v dnešním videu. Ale ještě než se do toho pustíme, tak bych vám všem chtěl hrozně, ale hrozně moc poděkovat za neskutečnou podporu u mých streamů, u mých videí, support the creatorů v členství a samozřejmě jenom tím, že se díváte na videa a díváte na streamy, tak mi ukazujete fakt obrovskou podporu. Bez vás bych nikdy nedokázal na ten počítač našetřit, bez vás bych nikdy neměl takovou motivaci, abych na ten počítač našetřil, abych ty peníze neutratil jinde a samozřejmě, kdyby nebylo vás, tak bych nikdy nemohl vůbec dělat to, co tady dělám, nemohl bych streamovat, nemohl bych rozdávat gifty a nemohl bych streamovat každý den v takové kvalitě. Já doufám, že tady ten počítač nám pomůže se dál rozrůst, že nám pomůže třeba jednou dosáhnout i těch 100 000 odběratelů. Já vím, je to hodně sci-fi přání, ale moc bych si přál jednou ten button mít a snad to jednou dokážu, uvidíme, nezáleží jenom na mě, záleží taky samozřejmě na vás, jak budete sledovat, jak budete sdílet, jak budete lajkovat, ale jinak od dneška by měly být streamy 60 fps Full HD, můžeme teď natáčet i videa z her, který jsme si předtím ani nemohli vůbec vysnít, takže můžeme natáčet snad, dá se říct, úplně všechno, můžeme streamovat úplně všechno, teda když to internet zvládne a taky samozřejmě můžeme konečně pořídit nový monitor, který bude 144 Hz, až na něj našetřím, tak konečně budu si moc užít většinu těch her v tom nejlepším zážitku a ve 144 fps, protože jak víte, tak jsem měl i teď problém, co se týká monitorů, protože můj nový počítač nemá výstup na VGAčko a já mám fakt dva starý monitory, jeden je HDMI a druhý má právě VGA výstup a díky tomu jsem já musel teďkon poslední dva streamy číst chat z mobilu. Nebylo to úplně příjemný, ale dalo se to, nějak jsme to zvládli, prominuli jste mi to a teďkon příští týden už mi přejde přechodka HDMI VGA, takže už budu moc normálně streamovat na dvou monitorech, než našetřím na ten třetí a než budu konečně moc mít jeden monitor na stream, jeden monitor na chat a samozřejmě jeden monitor na hraní. No a teď už konec kecání, jdeme si samozřejmě říct to, co vás zajímá asi nejvíc a to je to, co je v novém počítači za komponenty. Řeknu vždycky komponentu, kolik stála peněz a na konci řeknu, kolik to dohromady stalo peněz. Samozřejmě budu se snažit všechny komponenty přidat dlouho do popisku, nevím, jestli to dokážu, ale kdyby to tam náhodou bylo, tak doufám, že mi za to dáte palec nahoru a teď už jdeme na to. Takže hard disk v našem počítači máme VD Blue 2 TB za 1636 korun. Ten hard disk jsem tam dával z toho důvodu, abych tam mohl právě natáčet videa a abych samozřejmě tam mohl ukládat záznamy ze streamu. Dost lidí mi radilo, dej tam jenom SSDčko, sice třeba trošku větší, ale mě by ty 2 TB si myslím docela chyběly, takže z toho důvodu jsem tam dal tady ten hard disk. Pak tam máme už samozřejmě jedno ze srdcí našeho počítače a to je náš procesor. Rozhodl jsem se pro AMD Ryzen 7 3700X, má 3,6 GHz frekvenci a stál 8290 korun. Samozřejmě procesor se taky musí něčím chladit, takže máme tady chlazení normální, nemáme vodní chlazení a to chlazení je Cooler Be Quiet Dark Pro 4 za 2000 korun. Máme tam samozřejmě SSDčko, aby jsme konečně, když se nám budou updateovat Fortnite nebo když se nám budou updateovat hry, aby jsme mohli streamovat ty updaty rychle a aby jsme mohli být první z těch, kdo se dostanou do hry, tak tady máme SSDčko Crucial MX 500 500 GB za 1900 korun. Máme tam samozřejmě zdroj, kterým poháníme náš počítač a to je Seasonic Focus Plus 650 W a stál 2800 korun. Máme tam základní desku Gigabyte B550 Aorus Elite AM4, která stála 3839 korun. Máme to celý v kejsce Genesis Irid 505 RGB MIDI. Ukážu vám na konci videa dnešního nějaký takový prostě videjka a nějaký takový fotky z toho, jak třeba se tam mění ty barvičky. Já vím, že vás to všechny zajímá. Já jsem nikdy nevěřil tomu, že budu tak ulítlej na ty barvičky, ale každou chvíli si to tam měním. Sice to je video na výšku, protože na šířku to vypadá divně, ale já doufám, že i tak si to užijete.
máte. Pak už jdeme na grafickou kartu. Grafickou kartu máme Gigabyte RTX 2060 Super Windforce 8 GB za 10 748 korun. A ramky máme Patriot Viper Steel Series 32 GB na frekvenci 3200 za 3234. Celý to i s nějakýma kabelama a samozřejmě s montáží, s dopravou a s tady těma věcma stálo 36 811 korun. Je to obrovská částka a potom, co se to zaplatil, tak mi na účtě zbylo nějakých 30 korun, takže jsem se vyždímal fakt úplně do maxima, ale nelituju toho, fakt je to super zážitek zahrát si na takovémhle kompu, zahrát si, když se nic neseká, zahrát si prostě Full HD, zkusit si to na epický detaily a je to prostě paráda. Jinak hodně jste se mě ptali na to, kolik to rozjede Fortnite, na jaký budu hrát detaily a tak dále, takže detaily budu hrát všechno low. Zajišel jsem si view distance na far a plus když jsme to testovali se streamem, tak to rozjede Fortnite na nějakých 200 FPS stabilně, plus lobby nějakých 300-400, takže myslím si, že nám to nějakou chvilku vydrží. Doufám, že nám tady ten počítač vydrží aspoň 5 let, jako vydržel ten minulej, a po 5 letech si třeba zase pořídíme další nějakou novou raketu. Teď už se přesuneme na otázky ohledně minulého počítače. Hodně jste se mě ptali na to, jestli je na prodej nebo co s ním budu dělat. Takže starý počítač zatím na prodej není. Starý počítač mám tady zatím doma, přenastavuju si z něj věci na nový počítač, plus samozřejmě nějaký takový ty věci přesouvám a nechám si ho tady zatím minimálně do konce prázdnin. Možná třeba ke konci prázdnin ho dám na prodej, takže určitě sledujte můj Instagram. Instagram je když tak VarmyLP a tam když budete sledovat, tak si myslím, že by vám nemělo nic utéct. Budu tam určitě dávat i nějaký fotky novýho počítače, budu tam dávat třeba právě novinky, co se týká toho starého a tak dále, takže starý počítač si zatím nechávám, ale kdo ví, co bude někdy v budoucnu, takže určitě doporučuji ještě jednou, připomínám, sledovat Instagram. Tohle to by bylo asi tak nějak všecko pro dnešní video. Já ještě jednou hrozně moc děkuju za sledování. Děkuju moc za to, že chodíte na streamy, že lajkujete, že sdílíte. Děkuju hrozně moc všem členům, děkuju moc všem lidem, kteří máte v supportu. Je to pro mě obrovská čest a obrovská podpora. Nezapomeňte si určitě dát odběr a zvonec, ať neprošvihnete další streamy, které už teď šlapou Full HD 60 FPS, ať jste tady vždycky ready. Budu rád, když hodíte palec nahoru na tady to video. Nebojte se psát komentáře, určitě budu rád, když mi napíšete nějaký komentář, budu se snažit všechny přečíst, odpovídat na ně. Snažte se taky číst komentáře, abyste se neptali na to, na co už máte odpověď v komentářích. No a samozřejmě, pokud se vám video líbilo, líbí se vám moje tvorba a chtěl byste je zdarma podpořit, tak nezapomeňte v item shopu v kolonce Support the Creator si napsat VarmyLP, všechno malým, všechno dohromady, tak jak to vidíte na obrazovce. Kliknout si na accept, moc mi tím pomůžete, nebojte se, je to zdarma, pro mě je to obrovská podpora a jenom díky vám, který mě takhle podporujete, který chodíte na streamy, tak já můžu dělat to, co dělám a můžeme dál zlepšovat kvalitu našeho streamu, takže ještě jednou obrovský děkuju, moc si to vážím a teď už samozřejmě i tady to video nesmím zapomenout zakončit naší krásnou jedinečnou větou a hlavně mějte se krásně. This is the future.